Vy se mu nejdete? Ne, ne. To je intimní. Užíváte nějaké návykové látky? Ne, jenom alkohol, velmi skromně kokain. Můžete mi to půjčit? To opravdu nejde. Má to nesmírnou cenu. Pojďme se věnovat ohnivý vodě. Vypadáte jako kreténi v těch kostýmech. Skutečně trzej India. Bude se jmenovat Tichá naděje. To je super. Já bych se neradoval, ještě nevíš, jak se budeš jmenovat ty. Uvnitř mě Indián Lucko. Říkali, že tvůj manžel trošku blbne.